No konečně. Tak čau čau, dneska se teda vrhneme po tom včerejším neúspěchu na fast food a na šneka, uvidíme jak to půjde. Vidím, že to funguje, to co včera nefungovalo, to jsem rád. Jsem rád, že to funguje. Nevím proč to včera nešlo, já jsem to odhlásit a přihlásit to znova a funguje to, takže snad dobrý. Takže můžete zase zdravit Falka v příkopech a podobně. Tak, hele, a já se podívám na ten fast food. Co tam máme za tratě vlastně vůbec? Prostě si nás chtěl ojebat a povedlo se. Ne, máš to dneska se slevou, Radstáre. Dneska to můžeš posílat skoro zadarmo. Ne, počkej, já to nechci ale ještě jet. Jenom podívat. Vesikola salachty matila makola, vesikola salachty matila makola. A on jim pohja, no tak tu si ani zkoušet nebudu. Ti zadarmo dát nemůžu do fíku. To bych pak nedělal celý stream nic jinýho. No salachty tu znám jakž takž. Vesikola Matila, no to budou palby hrozný. Makola mi nic neříká. To si vůbec, ale to všechno zní stejně, to je hrozný. Tady nemám ještě. Makola, tak s vámi vyzkoušíme makolu, jo, je to. Všechno zní stejně, vypadá stejně, jen ta levá dvě ježdě jinde, no. To je právě ono. A? Rád, že mám zase nějaký prohozený pedály. Tři, dva, jedna, jeď, 120. No, ale jede to. Poukazovalo to naopak. Levá přes horizont, dlouhá, 70. Pepoha, čau. Levá 4, krátká, 40, pravá 3 plus. Horizont doprava. To bude hrozná vražda tohle. Ostrá brzda, pravá 3 plus, zavře. Neřeš, utáhne, pravá 5, přes horizont, levá 4, krátká, 120. Levá 6, 60. Levá 5, přes horizont, brzdí levou. Brzda, levá 4 plus, přes horizont, zavře. Váže, pravá 5 plus, 180. Drž se uprostřed, přes horizont, 120. Ostrá brzda, drž se uprostřed, přes horizont, odboč, pravá 3, zavře. Poloviční, levá 6, dlouhá, 80. Levá 4, zavře, 450. Drž se uprostřed, přes horizont, drž se uprostřed, přes horizont. Čau, díky.
budu se snažit. Teďko dám takový lehký trénink, abych si zvyknul na tu šotolinu s tímhletím pekelným strojem. Levá 5, přes horizont, levá 6, přes horizont, levá 5, zavře. Pravá 5 plus, utáhne, dlouhá, zavře. Ostrá brzda, levá 3 plus, mínus, přes horizont, neřeš, poloviční, 70, pravá 5, mínus, brzdí levou, pravá 4, krátká, přes horizont, levá 4, mínus, dlouhá, levá 3, přes horizont, levá 3 plus, levá 4, krátká, váže, pravá 4, přes horizont, dlouhá, 60, pravá 5, přes horizont, brzda, levá 4, zavře, 70, bacha, pravá 3 plus, přes horizont, stísněná, vynáší, levá 5, pravá 4, přes horizont, zavře, 200, pravá 6, váže, levá 6, 60, pravá 6, 80, levá mírná, dlouhá, zpomal, klikaté, brzdí levou, přes horizont, utáhne 4, zavře, 50, ostrá brzda, přes horizont, levá 3, prodej, venku pozor, pravá 4, přes horizont, to bude něco. Pravá 6, přes horizont, levá mírná, přes horizont, 140, brzdí levou, pravá 5, zavře, 80, levá 4, krátká, přes horizont, levá 5, dlouhá, přes horizont, klikaté, pravá 5, pravá 3, zavře, neřeš, levá 3, krátká, pravá 5, přes horizont, levá 6. Aha, kamen. Ještě, že nemám zaplý poškození. Říká prdy, já ne poser. Dobře, dobře, já jsem špatně slyšel, Falko, promiň. Pravá 4, brzda, přes horizont, 100. Pravá 4, krátká, váže, levá 4, krátká, levá mírná. Bacha, 30, ostrá brzda, levá 2, pravá 3. Horizont, levá 5, 50. Pravá 4 plus, vynáší, přes horizont, dlouhá, levá 4, krátká, pravá 3. Levá 5, dlouhá, levá 3, 70. Pravá mírná. A máme to za sebou. Cheap viewers mi zase tady někdo nabízí. Že ten autobot funguje v pohodě. Nemusím nikoho banovat a zařídí se to samo. To je super. Dneska vypadá víc fresh, to vymohl zajet kvalitní výsledek. No rozhodně jsem dneska víc fresh. Včera mě to úplně to... Úplně mě to už prostě unavilo. Potom večer jsem byl strašně už v takovém crashi prostě, že to nešlo jako jo. Tak i večer prostě už jako bolela hlava, že jsem jako já, ale chtěl jsem to prostě dojet, když jsem to jako zapnul a pak už jsem jako byl rád, že jsem to vypnul, jenom jsem padnul do postele a spal jsem, jo. Dneska se cítím jako, není to úplně stopro, ale rozhodně je to o dost lepší. Schválně zkusíme, co je ta Matilda tady ještě. Já jsem to někdy jel určitě, ale nevybavuju si to, tak se to tam tak jako refreshnu. Prý banuje nevinné, ten nebyl nevinný. Byla nepovolená reklama. To se musí utnout hned v zárodku.
ten vrabčák, jak mu to jede. Čtyřce. Přes horizont, levá 6, 150. Ostrá brzda, drž se uprostřed, přes horizont, váže, pravá 3, extra dlouhá. Utáhne, 60. Levá 1, neřeš, 160. Drž se uprostřed, přes horizont, 70, pravá 4, utáhne, přes horizont, neřeš, 300. Levá 5, přes horizont, brzdí levou, neřeš, 80, levá 5, 140, drž se uprostřed, přes horizont, 100, ostrá brzda, pravá 4, dlouhá, utáhne 3 plus, 350. Bacha, ostrá brzda, horizont doprava, přeskok při brzdi, 4 plus, pravá 3, utáhne, přes horizont, 120, levá 4, 140, ostrá brzda, levá 1 plus, zahákni, poloviční, 350, děkuju, čau, čau. Utáhne, zavře, brzda, pravá 2, vjeté koleje, 100, krátká, levá 5, pravá 6, kopeček, levá 4, zahákni, dlouhá, zavře, 60, pravá 5, levá 6, pravá 6, přes horizont, 80, pravá 4, zahákni, dlouhá, 80, levá 4, utáhne, 70, levá 4, přes horizont, neřeš, 140, ostrá brzda, řeš pozdě, pravá 2, neřeš, 160, drž se uprostřed, přes horizont, pravá 3, zavře, neřeš, levá 6, drž se uprostřed, přes horizont, 150, levá 2, zahákni, dlouhá, otevírá, 80, pravá 2, zahákni, poloviční, 70. Pravá 3 plus, neřeš, 150. Levá 5, zavře, bacha, bacha, drž se vpravo, ostrá brzda. Levá 3, dlouhá, vynáší, 350. Krátká, pravá 4, levá mírná, 80. Pravá 5 plus, přes horizont, brzdí levou, utáhne, levá 5, utáhne 4, přes horizont, zavře, 160. Bacha, drž se uprostřed, přes horizont, ostrá brzda, pravá 3, prodej, bacha, bacha, úzký most, oh, levá 5. Tohle bude špatný. A hlavně, tohle musí přijít dřív. Kde seš, úzký most tady. To musí všechno přijít dřív.
Trénink, ano, trénink. Víš, jak tady to atakuju, atakuju top 5, takže musím to musím potrénovat, jo. A vidíš, teď prostě tady je prostě špatný noty, který musím prostě opravit, jo. Protože tady mi to řekl hrozně, hrozně jako pozdě. Ale zkusím Bacha, drž se uprostřed, přes horizont, bacha, prodej, úzký most, Jilko, čau. Brzda, pravá 3, levá 5, stop, u mě je to vždycky edukácia. Přes horizont, bacha, jak to nedělat? Prodej, úzký most, ostrá vždycky brzda, to bylo moc. Pravá 3, levá 5, stop. To bylo moc krátký úsek, já to potřebuju vrátit trochu dřív, abych byl rozjetej. 4, přes horizont, zavře. 150, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, bacha, prodej, levá 5, utáhne 4, přes horizont, zavře. 150, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, bacha, prodej, úzký most. Ostrá brzda, pravá 3, levá 5, 100. To je nějaký divný, to furt říká moc. Moc pozdě. Jo, že tady těch hlášek mají jasně, tady jsou strašně napasovaný na sebe. Bacha, drž se uprostřed, přes horizont, bacha, prodej, úzký most. Ostrá brzda, pravá 3, levá 5, 100. Jasně, tady je bacha. Dáme zavře, pryč. 150. Drž se uprostřed, to mi tam přijde, tak vytečný. Zavře, 150. A tohle posuneme na tu 20. Zavře, 150. Asi tam, já tam vlastně nemusím mít ani to bacha, protože když mi řekne prodej, zavře, to je jasný, 150. Jako, že mám dát bacha, že jo. Mi řekne úzký most. Zavře, 150. Zavře, 120. Tak schválně, co teď, jo? Levá 5, utáhne 4, přes horizont, zavře. 120, levá 5. Utáhne 4, přes horizont, zavře. 120. Přes horizont, úzký most, prodej, ostrá brzda, pravá 3, levá 5, 100. No, tohle už by šlo, už mi to říká, už mi to říká brzo. A teď už jako budu vědět, že to tady prodat a jak mi řekne ten most, tak vím prostě, že most je vždycky půser. Pravá 4, neřeš, hodně dlouhá, otevírá, 150. Krátká, pravá 3 plus, 100, neboj se, jeď plnej. Levá 6, váže, horizont, drž se uprostřed, 200. Pravá 6, 250. Ostrá brzda, pravá 3 plus, řízí, drž se uprostřed, přes horizont, 50. Horizont, brzda, levá 3, zavře. Uvnitř pozor, pravá 3, levá 6, hodně utáhne, zavře. Kopeček, krátká, pravá 4, zahákni, ostrá brzda, 70, levá 1 plus, neřeš, dlouhá, pravá 3, neřeš. Levá jedna, teď to slyším, ale nereaguju, vole. Otevírá. Pravá 2 plus, 50. Levá 4, dlouhá. Pravá 3, hluboké koleje, 120.
bacha, drž se uprostřed, přes horizont, váže, levá 5, ostrá brzda, levá 3 plus, horizont doleva, vynáší, ostrá brzda, levá 1 plus, dlouhá, otevírá. Tohle taky nebylo úplně on, čo? Taky musí přijít dřív. Otevírá. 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 Tak se vrátíme. Drž se uprostřed, přes horizont, váže, levá 5, ostrá brzda, levá 3 plus, horizont doleva, vynáší, ostrá brzda, levá 1 plus. Drž se uprostřed, přes horizont, váže, levá 5, ostrá brzda, levá 3 plus, horizont doleva, vynáší, ostrá brzda, levá 1 plus, otevírá. Takže jsem se tady nějak ztratil, on ještě to asi nedořek. Bylo nějaký zmatený. Otevírá. Druhá levá 1 plus, ostrá brzda, to tam musí být. Vynáší ostrá levá 1 plus. Tři třeba. Pravá 3, hluboké koleje, 120, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, váže, levá 5, ostrá brzda. Tak, dobrý, klid. Pravá 3, hluboké koleje, 120, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, váže, levá 5, ostrá brzda, levá 3 plus, horizont doleva, vynáší, ostrá brzda, levá 1 plus, dlouhá, otevírá. Pravá 1, zavře, váže, levá 2, 60. No, ta levá 1 plus si myslím, že může být klidně ještě. Stejně tak jako tohle. Levá 4, dlouhá. Pravá 3, hluboké koleje, 120. Bacha, drž se uprostřed, přes horizont, váže, levá 5, ostrá brzda, levá 3 plus. Horizont doleva, vynáší, ostrá brzda, levá 1 plus. Dlouhá, otevírá. Dobře, teď to byla moje blbost. Zavře, váže, levá 2, 60. Pravá 2, zavře, pětá kolej, kope, 200. Tohle se mi nesmí stát, že mě to tady takhle chytne do té koleje, jo. Pangejtu nebo co? Drž se uprostřed, přes horizont, 80, pravá 3 plus, neřeš, venku pozor. Krátká, pravá 4, 50, ostrá brzda, pravá 2, vynáší, poloviční, 200. Ostrá brzda, levá 1 plus, na výjezd do klouže, 80. Levá 1, kurva dlouhá, venku pozor. Ale co to říkají za slova? Pravá 5, bacha. Klikaté, pravá 3, utáhne, kdo ti to naučil takový slova? Dlouhá, levá 4, dlouhá, konec utáhne,
pravá 2, levá 2, pravá 2, levá 5, pravá 5, levá 3, váže, pravá 3, stop, pravá 4, levá 5, 80, brzda, pravá 2, dlouhá, táhlá, drž se uprostřed, přes horizont, váže, levá 4, dlouhá, 80, levá 4 plus, levá 6, 50, pravá 4, neřeš, 40, levá 3 plus, zavře. Cíl, dáme to ještě jednou. Tak dobrý. To pochytil určitě od tebe. Ode mě, od takovýho svatouška. To ne. Já bych v životě kurva neřekl. No. Jsem potrénoval matilám a kola. Onin pohy a tu nepotrénuju. A tu vesy kolosu schválně ještě zkusím. Protože tam si myslím, že byl taky nějaký průser. Já to normálně začínám brát vážně. To se nesmí uchytit, tohleto. A víš, jakrát starý, jednou jsem se tam prostě zjevil, takhle jako na vrchu, nějakou náhodou, tak to nenechám jen tak teďko. Tři, dva, jedna, jeď. Levá 6, 80, klouže, pravá 2 plus, lehce řízdí, vynáší, 80, levá 4, zúží, řízdí, 160, horizont, levá 4, uvnitř pozor, brzdí levou, pravá 3 plus, horizont doprava, ostrá brzda, odboč, levá 2, 70, pravá 4, brzda 40, pravá 2 plus, vynáší, lehce řízdí, 140, ostrá brzda, horizont doprava, váže, pravá 3, zahákni, vynáší, 60, pravá 4, drž se vpravo, vynáší, 40, horizont, 60, levá 6, dlouhá, rozšíří, bacha, drž se vpravo, váže, skok, pravá 6, 100, levá 4, brzdí levou, 100, drž se vpravo, váže, velký skok, váže, pravá mírná, 300, skok, prodej, 70, brzda, váže, levá 4, zahákni, pravá 5, zahákni, 100, mírný skok, váže, pravá 5, 80, horizont, ostrá brzda, levá 4, zahákni, pravá 5, horizont, váže, pravá 4, zahákni, klikaté, levá mírná, lehce řízdí, pravá 4, utáhne, horizont, váže, levá 5, 70, pravá 6, horizont, 50, levá 5, zahákni, skok při brzdi, 50, levá 4, zahákni, 70, opatrně, pravá a levá, ostrá brzda, horizont doleva, 3, 50, neřeš, ostrá brzda, 100, oči, pravý vracák, levá 6. Jo, to je ono.
Ostrá brzda, 100 oči, pravý vracák. Ostrá brzda, 100 oči, pravý vracák. To oči, vole, to mi nějak nic neříká, že tam dám radši něco jako bacha. Opatrně, nebo něco takovýho. Nažký odkolí bacha. Pravý vracák. Dáme to blíž. Pravý vracák. Pravý vracák. Levá 4, zahákni, 70, opatrně, pravá a levá, ostrá brzda, horizont doleva, 3, 50, neřeš. Brzdido, počkej, a kde je brzdido? Já si možná prohodím tohle. A brzdido, kde je brzdido, ale nevím. Lehká. Brzdí do, hele, tady je brzdí do. Schválně, co to udělá. Levá 4, zahákni, 70, opatrně, pravá a levá, ostrá brzda, horizont doleva, 3, 50, neřeš, opatrně, brzdi do, pravý vracák, levá 6. Pravá 4, dlouhá, horizont, zahákni, 50, levá 6, levá 3 plus, hodně řízní, pravá 6, 100, levá mírná, pravá mírná, 80, klikaté, pravá 5, neřeš, váže, levá 5, zahákni, 100, pravá mírná, horizont, levá mírná, 150, pravá 4, zahákni, vynáší, horizont, opatrně, ostrá brzda, levá 4, klikaté, pravá 4, utáhne, zahákni, levá 5, dlouhá, na asfalt, jeď plnej, neboj se, 120, pravá mírná, levá 6, pravá mírná, upravuju proto, protože 5, 160, mi to prostě řekne pozdě. Já už na to nestačím. Já už na to nestačím zareagovat, ale tak prostě máme každý asi jinou reakční dobu nebo něco, ale já prostě v tu chvíli, kdy mi to řekne tady. Jo, a mě to taky většina jako vyhovuje jako v pohodě, ale tady třeba v tom místě potřebuju to prostě vědět dřív, abych na to stačil zareagovat. Bacha, pravá, tři, hlavně taky můžeme to mít v té hře trošku jinak posunutý, jo.
tam máš ještě ten posun ve hře, který můžeme mít každý trochu třeba o políčko vedle. To taky udělá rozdíl. Levá 4, dlouhá, zahákni, konec utáhne. Pravá 5, lehce řízdí, 200. Pravá 5, klikáte. Spokojený, ale i tak pomalý. Brzda, no, tak. Plus, utáhne, zahákni, to je jasný, já to zase rozbiju 80, i ať už mám jakýkoliv noty, že jo. Plus, zahákni, 300. Ale chci se pokusit o nemožné. Ale tyhle ty finský palby, to je... No, náročný jako no. I když teda ono, ty polský asfaltky tam furt v maximu, jako tak to taky nebylo. Nebylo nic. Co by bylo nějak extra lehký. Drž se uprostřed, rovně, levá 6, lehce řízdí, pravá 6, 80, levá 6, ostrá brzda, dřeš pozdě, levá 3 plus, vynáší, 80, levá 3, lehce řízdí, pravá 3 plus, vynáší, pravá 6, levá 5, zahákni, 100. Ostrá brzda, pravá 2 plus, krátká, zahákni, vynáší, levá 4, dlouhá, klikaté, 100. Pravá 4. Utáhne 2 plus, krátká, zahákni, levá 5, drž se vlevo, pravá 3, zahákni, 180. No ty jsou k prdu, když je neposloucháš. Ty jsi tam nedělej dřevo ruce, no. To ještě Jack nenamluvil. Ostrá brzda, levá 3, cíl, příště trochu tempo. Jako já se snažím ty noty poslouchat, ale občas prostě člověk přeslechne, no. To se stane. No nic, hele. Já bych to bral jako trénink bych to bral až na moje poměry. Pustíme se do toho rovnou. Něco jsem si vyzkoušel. On tam stejně bude ještě to, nějaký pruser na konci toho druhého legu. Mě nějaká tma nebo co. Tak tam pojedeme hodně opatrně. Tak jak je to tady ve Sikolasa, Lachty, Matyla. Všechno dráj. Pěkný počasí, dobrý. Tady by neměl být žádný větší pruser. Tak jdeme na to. Fast food. Já se někdy tak zasoustředím na tu jednu hlášku, že tu druhou přeslechnu. No přesně tak, jo. Já to mám někdy stejný, jakoby. Ještě když to třeba řekne nějak jako dřív. A ještě chvíli ti trvá, než tam jakoby dojedeš. A se na ní soustředíš, kde to vlastně je a přeslekneš tu další třeba, že jo. Neudělej ostudu nám citroňákům. On nás moc nejde s tím citronem, viď? Já jsem koukal, že i Standa jel s míníkem. Myslím teda. Valda taky jede s míníkem. Tak my co máme rádi ty houpající se lodě, tak jedeme s francouzským citrénem. Když on se tedle moc nehoupe zrovna, ale... Jeď. Levá 6, 80, klouže, pravá 2 plus, lehce řízdí, vynáší, 80, levá 4, zúží, řízdí, 160, horizont, levá 4, uvnitř pozor, brzdí levou, pravá 3 plus, horizont doprava. Ty vole, jsem mám trefil ten kamen. Odboč, levá 2, 70. Pravá 4, brzda 40, pravá 2 plus, vynáší, lehce řízdí, 140.
Ostrá brzda, horizont doprava. Váže, pravá 3, zahákni, vynáší. 60, pravá 4, drž se vpravo, vynáší. 40, horizont, 60, levá 6, dlouhá, rozšíří, bacha, drž se vpravo, váže, skok, pravá 6, 100, levá 4, brzdí levou, 100. Drž se vpravo, váže, velký skok, váže, pravá mírná, 300. Skok, prodej, 70, brzda, váže, levá 4, zahákni, pravá 5, zahákni, 100. Mírný skok, váže, pravá 5, 80. Horizont, ostrá brzda, levá 4, zahákni. Pravá 5. Horizont, váže, pravá 4, zahákni, klikaté, levá mírná, lehce řízdí, pravá 4, utáhne, horizont, váže, levá 5, 70, pravá 6, horizont, 50, levá 5, zahákni, skok při brzdi, 50, levá 4, zahákni, 70, opatrně, pravá a levá, ostrá brzda, horizont doleva, 3, 50, neřeš, opatrně, brzdi do, pravý vracák, levá 6, pravá 4, dlouhá, horizont, zahákni, 50, levá 6, levá 3 plus, hodně řízí, pravá 6, 100, levá mírná, 80, klikaté, pravá 5, neřeš, neřeš, váže, levá 5, zahákni, 100, pravá mírná, horizont, levá mírná, 150, pravá 4, zahákni, vynáší, horizont, opatrně, ostrá brzda, levá 4, klikaté, pravá 4, utáhne, zahákni, levá 5, dlouhá, na asfalt, jeď plnej, neboj se, 120, pravá mírná, levá 6, pravá mírná, levá 5, 160, ostrá brzda, odboč, levá 1, neřeš, váže, levá 4, řízdí, 50. Rovně. Bacha, bacha, pravá 3 plus, dlouhá, vynáší, 100. Pravá 5, zahákni, 200. Levá 4, dlouhá, zahákni, konec vtáhne. Pravá 5, lehce řízdí, 200. Pravá 5, klikaté, levá 5, ostrá brzda, levá 3 plus, utáhne, zahákni, vynáší, 80. Pravá 4 plus, zahákni, 300. Z kopce, brzda, pravá 4, rozšíří, zahákni, 120. Drž se uprostřed, rovně, rovně, levá 6, lehce řízdí, pravá 6, 80, levá 6, ostrá brzda, dřeš pozdě, levá 3 plus, vynáší, 80. Levá 3, lehce řízdí, pravá 3 plus, vynáší, pravá 6. Ne. Levá 5, zahákni, 100. Ostrá brzda, pravá 2 plus, krátká, zahákni, vynáší. Levá 4, dlouhá, klikaté, 100. Pravá 4. Utáhne 2 plus, krátká, zahákni, levá 5, drž se vlevo. Pravá 3, zahákni, 180. Levá 5, utáhne, horizont, drž se vlevo, ostrá brzda, levá 3 a máme to za sebou. No, to je škoda, že jsem to zkazil na konci. Jinak to bylo celkem fajn, až na to zaváhání tam hned na začátku s tím kamenem. A pak jsem tam teda jako těžce prodal ten výjezd z toho asfaltu.
Ale dobrý, hele, dobrý. Vylepšil jsem si osobák zase. Minule jsi ji dvakrát nevěl za sebou, no tak teď už jsem ji aspoň jednou dojel. No, kdybych to neskazil na kanci, tak jsem mohl být tady někde kolem Vikuse a Radstára, si myslím, protože jsem byl někde na tom mezičase, jsem tam byl někde mezi nima přímo. Ale nevadí, no, tak lehčí ztráta na začátku, ale pořád jedu. Přední sklo nemůžu opravit. Nic neuvidím. Na ouni doženeš, jasně. Jestli to přežiju, tak jo. Dáme Salachty. Jako Ounin pohy a nakonec bude krutá zase, no. Horizont, ostrá brzda, odboč, levá jedna, neřeš, na asfalt. Most, 200. Pravá 3+, utáhne, neřeš, 120. Ostrá brzda, levá jedna, na vjezdu klouže, 30, pravá 6, dlouhá, 100. Pravá 4, zavře, 40, levá 6, dlouhá. Přes horizont, 40, pravá mírná, 50, levá 5, dlouhá, velké hrboly, 180. Levá 4, ostrá brzda, levá 4, drž se uvnitř, zavře. Pravá 4, přes horizont, 200. Pravá 4, 80. Pravá 4, utáhne, přes horizont, zavře. 70. Levá 4, dlouhá. Přes horizont, 50. Pravá 6, přes horizont, 70. Pravá mírná, 70. Krátká, levá 5, 100. Krátká, levá 5, 140. Pravá 4, přes horizont, 50, brzdí levou, krátká, pravá 4, zavře, 60, pravá 5, brzda, skok při brzdi, váže, levá 4, 50, pravá mírná, 60, horizont, 60, kopeček, váže, pravá 3, 80, levá 3, utáhne, neřeš, 70, pravá 5, dlouhá, 150, drž se uprostřed, přes horizont, 80, levá 4, zavře, pravá 5, 50, ostrá brzda, levá 3, zahákni, přes horizont, 30, pravá 4, dlouhá, přes horizont, váže, levá 4+, utáhne, bacha, venku pozor, 30, levá 3+, utáhne, přes horizont, neřeš, ostrá brzda, z kopce, pravý vracák, neřeš, zavře, levá 3, cíl. No, nic extra, ale bez nějakého velkého zádrhele. Takže dobrý. Za 34, 17, 4 na standu. Na standu je to dobrý. Opravte mi to přední sklo, nebo nic neuvidím. No, jako chci se vzdát oprav, protože to neumí opravit.
Týhle, 13 km, no, to bude vyčerpávající, no. Tyhle ty RZ ty prostě nad 10 km, ty už mě dělají problémy s tím udržet tu koncentraci. Přes horizont, levá 6, 150, ostrá brzda, drž se uprostřed, přes horizont, váže, pravá 3, extra dlouhá, utáhne, 60, levá 1, neřeš, 160, drž se uprostřed, přes horizont, 70, pravá 4, utáhne, přes horizont, neřeš, 300, levá 5, přes horizont, brzdí levou, neřeš, 80, levá 5, 140, drž se uprostřed, přes horizont, 100, ostrá brzda, pravá 4, dlouhá, utáhne 3 plus, 350, bacha, ostrá brzda, horizont doprava, přeskok při brzdi, 4 plus, pravá 3, utáhne, přes horizont, 120, levá 4, 140, ostrá brzda, levá 1 plus, zahákni, poloviční, 350, levá 4, utáhne, zavře, brzda, pravá 2, vyjeté koleje, 100, krátká, levá 5, pravá 6, kopeček, levá 4, zahákni, dlouhá, zavře, 60, pravá 5, levá 6, pravá 6, přes horizont, 80, pravá 4, zahákni, dlouhá, 80, levá 4, utáhne, 70, levá 4, přes horizont, neřeš, 140, ostrá brzda, řeš pozdě, pravá 2, neřeš, 160, drž se uprostřed, přes horizont, pravá 3, zavře, neřeš, levá 6, drž se uprostřed, přes horizont, 150, levá 2, zahákni, dlouhá, otevírá, 80, pravá 2, zahákni, poloviční, 70. Pravá 3 plus, neřeš, 150. Levá 5, zavře, bacha, bacha, drž se vpravo, ostrá brzda. Levá 3, dlouhá, vynáší, 350. Krátká, pravá 4, levá mírná, 80. Pravá 5 plus, přes horizont, brzdí levou, utáhne. Levá 5, utáhne 4, přes horizont, zavře, 120. Přes horizont, úzký most, prodej, ostrá brzda, pravá 3, levá 5, 100. Levá 2, zahákni, poloviční, krátká, pravá 3, přes horizont, neřeš, 100. Drž se vlevo, přes horizont, váže, pravá 4, neřeš, hodně dlouhá, otevírá, 150. Krátká, pravá 3 plus, 100, neboj se, jeď plnej. Levá 6, váže, horizont, drž se uprostřed, 200. Pravá 6, 250. Ostrá brzda, pravá 3 plus, řízí, drž se uprostřed, přes horizont, 50.
horizont, brzda, levá 3, zavře, uvnitř pozor, pravá 3, levá 6, hodně utáhne, zavře, kopeček, krátká, pravá 4, zahákni, ostrá brzda, 70, levá 1 plus, neřeš, dlouhá, pravá 3, neřeš, otevírá, pravá 2 plus, 50, levá 4, dlouhá, pravá 3, hluboké koleje, 120, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, váže, levá 5, ostrá brzda, levá 3 plus, horizont doleva, vynáší, ostrá brzda, levá 1 plus, dlouhá, otevírá, pravá 1, zavře, váže, levá 2, 60, pravá 2, zavře, vjetá kolej, kope, 200, drž se uprostřed, přes horizont, 80, pravá 3 plus, neřeš, venku pozor, krátká, pravá 4, 50, ostrá brzda, pravá 2, vynáší, poloviční, 200, ostrá brzda, levá 1 plus, na výjezdu klouže, 80, levá 1, kurva dlouhá, venku pozor, pravá 5, bacha, klikaté, pravá 3, utáhne, přes horizont, dlouhá, levá 4, dlouhá, konec utáhne, 70, pravá 2, levá 2, pravá 2, levá 5. Co děláš? Pravá 5, levá 3, váže, pravá 3, stop, pravá 4, levá 5, 80, brzda, pravá 2, dlouhá, táhlá, drž se uprostřed, přes horizont, váže, levá 4, dlouhá, 80, levá 4 plus, levá 6, 50, pravá 4, neřeš, 40, levá 3 plus, zavře. Cíl, příště trochu tempo. Uh, 13 km, 53 vteřin na standu, no. Obě celkem šlo asi. A oni, ne, ta ještě nebude, ta je až na konci úplně. Tohle je teprve třetí RZ. Ale tohle byl takový trénink, tohle tam má taky 13 km, takže už je taky docela dost. No, až na tu menší chybku tam s přetočením, tak docela dobrý. Pořád jedu, pořád se držím. Na standu samozřejmě mířit nebudu. To je úplně jiná liga. A konečně opravím to přední sklo, abych taky krásně viděl. A co nás tady čeká? Teda Makkola, Vesikola, Sálachty. Tady nějaký dump, jo, podělaný. Jak to jede na tom dumpu, tyjo, na vesikola? Standu máš na dostřel, no. 2 minuty jenom na dostřel. Mám 2 dry a 1 je dumpová, no. To, na tom dumpu by to mohlo jet na těch... Moc brzdíš, nesmíš se toho, já vím, no, ale... Já to nechci zkazit a to nechci to přepálit a radši to víc přibrzdím, než abych to přepálil, no. Ale tady na tom dumpu
Tam to bude asi v pohodě, když si dám dry gumy, ne? Nebo jako nějaký intermediate, to je blbost. A vetky, když tam mám dvě jakoby suchý RZ-ty, to asi nemá smysl, ne? Já vždycky nevím, no, ono někde to funguje líp, někde to funguje hůř. Tři, dva, jedna, jeď, 120. Levá mírná, přes horizont, dlouhá, 70. Levá 4, krátká, 40. Pravá 3 plus, horizont doprava, zavře. Venku pozor, 100. Ostrá brzda, pravá 3 plus, zavře. Neřeš, utáhne, pravá 5, přes horizont, levá 4, krátká, 120. Levá 6, 60. Levá 5, přes horizont, brzdí levou. Brzda, levá 4 plus, přes horizont, zavře. Váže, pravá 5 plus, 180. Drž se uprostřed, přes horizont, 120, ostrá brzda, drž se uprostřed, přes horizont, odboč, pravá 3, zavře, poloviční, levá 6, dlouhá, 80, levá 4, zavře, 450, drž se uprostřed, přes horizont, drž se uprostřed, přes horizont, 100, levá 6, kope, pravá 5, mínus, zavře, 80, pravá 4, brzdí levou, přes horizont, 80, levá 5, přes horizont, levá 6, přes horizont, levá 5, zavře, pravá 5 plus, utáhne, dlouhá, zavře. Ostrá brzda, levá 3 plus, mínus, přes horizont, neřeš, poloviční, 70, pravá 5, mínus, brzdí levou, pravá 4, krátká, přes horizont, levá 4, mínus, dlouhá, levá 3, přes horizont, levá 3 plus, levá 4, krátká, váže, pravá 4, přes horizont, dlouhá, 60, pravá 5, přes horizont, brzda, levá 4, zavře, 70, bacha, pravá 3 plus, přes horizont, stísněná, vynáší, levá 5, pravá 4, přes horizont, zavře, 200, pravá 6, váže, levá 6, 60, pravá 6, 80, levá mírná, dlouhá, zpomal, klikaté, brzdí levou, přes horizont, utáhne 4, zavře, 50, ostrá brzda, přes horizont, levá 3, prodej, venku pozor, pravá 4, přes horizont, pravá 6, přes horizont, levá mírná, přes horizont, 140, brzdí levou, pravá 5, zavře, 80, levá 4, krátká, přes horizont, levá 5, dlouhá, přes horizont, klikaté, pravá 5, pravá 3, zavře, neřeš, levá 3, krátká, pravá 5, přes horizont, levá 6, pravá 6, levá 4, brzda, přes horizont, 100, pravá 4, krátká, váže, levá 4, krátká, levá mírná, bacha, 30, ostrá brzda, levá 2, pravá 3, horizont, levá 5, 50, pravá 4 plus, vynáší, přes horizont, dlouhá, levá 4, krátká, pravá 3, levá 5, dlouhá, levá 3, 70, pravá mírná, cíl, dáme to ještě jednou. Vrtěno, tady. Tady jsem to docela napálil na svoje poměry teda. Ale ten konec už jsem trošku jako trošku sklidnil zase, jakoby ten začátek jsem měl fakt jako
palbu a ten konec už, už jak jsem viděl ještě ten mezičas, tak jsem trošku jako radši klidnil. Začínal být nebezpečný. Měl zastavit na konci na cigáko. No ne, není čas na takové věci. Porazil jsem Radstar o 10 sekund, to mi stačí. Vesikola, to byla ta první, že jo, co jsme jeli. Já se vždycky popletu a pak tam čekám. Tam některé zálodnosti někde jinde, než nakonec jsou. Tady to bude trošku o hubu. 3, 2, 1, jeď. Levá 6, 80, klouže, pravá 2+, lehce řízní, vynáší, 80, levá 4, zúží, řízní, 160, horizont, levá 4, uvnitř pozor, brzdí levou, pravá 3+, horizont doprava, ostrá brzda, odboč, levá 2, 70, pravá 4, brzda 40, pravá 2+, vynáší, lehce řízní, 140, Ajajajaj, ne. Kudy ven? Ostrá brzda, horizont doprava, váže, pravá 3, zahákni, vynáší, 60, pravá 4, drž se vpravo, vynáší, 40, horizont, 60, levá 6, dlouhá, rozšíří, bacha, drž se vpravo, váže, skok, pravá 6, 100, levá 4, brzdí levou, 100. Drž se vpravo, váže, velký skok, váže, pravá mírná, 300. Skok, prodej, 70, brzda, váže, levá 4, zahákni, pravá 5, zahákni, 100. Mírný skok, váže, pravá 5, 80. Horizont, ostrá brzda, levá 4, zahákni, pravá 5, horizont, váže, pravá 4, zahákni, klikaté, levá mírná, lehce řízní, pravá 4, utáhne, horizont, váže, levá 5, 70, pravá 6, horizont, 50, levá 5, zahákni, skok při brzdi, 50, levá 4, zahákni, 70, opatrně, pravá a levá, ostrá brzda, horizont doleva, 3, 50, neřeš, opatrně, brzdi do, pravý vracák, levá 6, pravá 4, dlouhá, horizont, zahákni, 50, levá 6, levá 3+, hodně řízní, pravá 6, 100, levá mírná, 80, klikaté, pravá 5, neřeš, váže, levá 5, zahákni, 100, pravá mírná, horizont, levá mírná, 150, pravá 4, zahákni, vynáší, horizont, opatrně, ostrá brzda, levá 4, klikaté, pravá 4, utáhne, zahákni, levá 5, dlouhá, na asfalt, jeď plnej, neboj se, 120, pravá mírná, levá 6, pravá mírná, levá 5, 160, ostrá brzda, odboč, levá 1, neřeš, váže, levá 4, řízní, 50. Rovně. Bacha, pravá 3+, dlouhá, vynáší, 100. Pravá 5, zahákni, 200. Levá 4, dlouhá, zahákni, konec utáhne. Pravá 5, lehce řízní, 200.
pravá 5, klikaté, levá 5, ostrá brzda, levá 3 plus, utáhne, zahákni, vynáší, 80. Ne. No, dobrý, dobrý. Zahákni, 300. Z kopce, brzda, pravá 4, rozšíří, zahákni, 120. Drž se uprostřed, rovně, rovně, levá 6, lehce řízdí, pravá 6, 80, levá 6, ostrá brzda, řeš pozdě, levá 3 plus, vynáší, 80, levá 3, lehce řízdí, pravá 3 plus, vynáší, pravá 6, levá 5, zahákni, 100, ostrá brzda, pravá 2 plus, krátká, zahákni, vynáší, levá 4, dlouhá, klikaté, 100, pravá 4, utáhne 2 plus, krátká, zahákni, levá 5, drž se vlevo, pravá 3, zahákni, 180, levá 5, utáhne, horizont, drž se vlevo, ostrá brzda, levá 3, za cílem, dobrý. No dobrý, je to tam aspoň v cíli, jo, přežil jsem ten dump. Protože jsem se tam podíval do lesíka kousek, ale dobrý furt. Na standu jenom nějakou půl minutku jsem ztratil. To beru jako úspěch. Ještě s tím, že jsem tam nějakých 10 vteřin tam určitě ztratil hledáním hub. Pevný tlumiče jsem tam někde poškodil, no a neopravím ho. Mám ještě, že je to jenom 4,7 km. Jo, teď to bude nějaká ta tma tam, ne, nebude. No jo. Tři, dva, jedna, jetěte, 200. Horizont, ostrá brzda, odboč, levá jedna, neřeš, na asfalt, most, 200. Pravá 3 plus, utáhne, neřeš, 120. Ostrá brzda, levá 1, na vjezdu klouže, 30, pravá 6, dlouhá, 100. Pravá 4, zavře, 40, levá 6, dlouhá. Přes horizont, 40, pravá mírná, 50, levá 5, dlouhá, velké hrboly, 180. Levá 4, ostrá brzda. Levá 4, drž se uvnitř, zavře. Pravá 4, přes horizont, 200. Pravá 4, 80. Pravá 4, utáhne, přes horizont, zavře, 70, levá 4, dlouhá, přes horizont, 50, pravá 6, přes horizont, 70, pravá mírná, 70, krátká, levá 5, 100, krátká, levá 5, 140, pravá 4, přes horizont, 50, brzdí levou, krátká, pravá 4, zavře, 60, pravá 5, brzda, brzda, skok při brzdi, váže, levá 4, 50, pravá mírná, 60, horizont, 60, kopeček, váže, pravá 3, 80, levá 3, utáhne, neřeš, 70, pravá 5, dlouhá, 150.
Drž se uprostřed, přes horizont, 80, levá 4, zavře. Pravá 5, 50. Ostrá brzda, levá 3, zahákni, přes horizont, 30, pravá 4, dlouhá. Přes horizont, váže, levá 4 plus, utáhne, bacha, venku pozor, 30, levá 3 plus, utáhne, přes horizont, neřeš, ostrá brzda, z kopce, pravý vracák, neřeš, zavře, levá 3, za cílem, dobrý. To bude něco pro vrabčáka, ten tuhle už jezdí bez rozpisu. Ty má tak natrénovanou, jo? O, není to tak hrozný. O 4 vteřiny horší. Než nějaký můj best, no na to, že to bylo ve tmě. Jak jede ten vrabčák? To naše. Sr. To na ní podívám schválně. Tak, tím máme teda za sebou druhý leg. Pak nás teda čeká třetí leg, který zakončíme tady na krásných 30,34 km Unin Pohja. Jestli teda tam dojedu, jestli přežiju tady Matila Makola. Matila Makola. To jednou jel, tak bych to snad mohl přežít. Upravíme si. Dneska jdu hrozně, píše Martin. To by mě zajímalo, co tam provádí. Nic, Matila, Matila. Jede někde na Sherwoodu. Jo, zrovna v tom dešti. Akorát on jede R5. Takže se moc neporovnám. Tak jo, jedem. 3, 2, 1, 250. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 6, 150. Ostrá brzda, drž se uprostřed, přes horizont, váže, pravá 3, extra dlouhá. Utáhne, 60. Ty vole, ne, já jsem idiot. Levá 1, neřeš, 160. Drž se uprostřed, přes horizont, 70. Pravá 4, utáhne, přes horizont, neřeš, 300. No, tak to bude něco teď. Levá 5, přes horizont, brzdí levou, neřeš, 80. Levá 5, 140. Drž se uprostřed, přes horizont, 100. Ostrá brzda, pravá 4, dlouhá, utáhne 3 plus, 350. Bacha, ostrá brzda, horizont doprava, přeskok při brzdi, 4 plus, pravá 3, utáhne, přes horizont, 120. Levá 4, 140.
Ostrá brzda, levá 1 plus. Zahákni, poloviční, 350. Levá 4, utáhne, zavře. Brzda. Pravá 2, vjeté koleje, 100. Krátká, levá 5, pravá 6, kopeček, levá 4, zahákni, dlouhá, zavře, 60. Pravá 5, levá 6, pravá 6, přes horizont, 80. Pravá 4, zahákni, dlouhá, 80. Levá 4, utáhne, 70. Levá 4, přes horizont, neřeš, 140. Ostrá brzda, řeš pozdě. Pravá 2, neřeš, 160. Drž se uprostřed, přes horizont. Pravá 3, zavře, neřeš. Levá 6. Drž se uprostřed, přes horizont, 150. Levá 2, zahákni, dlouhá, otevírá, 80. Pravá 2, zahákni, poloviční, 70. Pravá 3 plus, neřeš, 150. Levá 5, zavře, bacha, bacha, drž se vpravo, ostrá brzda. Levá 3, dlouhá, vynáší, 350. Krátká, pravá 4, levá mírná, 80. Pravá 5 plus, přes horizont, brzdí levou, utáhne. Levá 5, utáhne 4, přes horizont, zavře, 120. Přes horizont, úzký most, prodej, ostrá brzda, pravá 3, levá 5, 100. Levá 2, zahákni, poloviční, krátká, pravá 3, přes horizont, neřeš, 100. Drž se vlevo, přes horizont, váže, pravá 4, neřeš, hodně dlouhá, otevírá, 150. Krátká, pravá 3 plus, 100, neboj se, jeď plnej. Levá 6, váže, horizont, drž se uprostřed, 200. Pravá 6, 250. Ostrá brzda, pravá 3 plus, řízni, drž se uprostřed, přes horizont, 50. Horizont, brzda, levá 3, zavře, uvnitř pozor, pravá 3, levá 6, hodně utáhne, zavře. Kopeček, krátká, pravá 4, zahákni, ostrá brzda, 70, levá 1 plus, neřeš, dlouhá, pravá 3, neřeš, otevírá. Pravá 2 plus, 50, levá 4, dlouhá. Pravá 3, hluboké koleje, 120. Bacha. Co to bylo? Drž se uprostřed, přes horizont, váže, levá 5, ostrá brzda, levá 3 plus, horizont doleva, vynáší, ostrá brzda, levá 1 plus, dlouhá, otevírá. Pravá 1, zavře, váže, levá 2, 60. Pravá 2, zavře, pětá kolej, kope, 200. A zase. Najdu do těch větých kolejí zase asi, nebo nevím. Drž se uprostřed, přes horizont, 80. Pravá 3 plus, neřeš, venku pozor. Co je, něco se tam 4, kouše. 50, ostrá brzda, pravá 2, vynáší, poloviční, 200. Ostrá brzda, levá 1 plus, na výjezd do klouže, 80. No.
Levá jedna, kurva dlouhá. Venku pozor. Pravá pět, bacha. Klikaté, pravá tři, utáhne přes horizont, dlouhá, levá čtyři, dlouhá, konec utáhne, 70. Pravá dva, levá dva, pravá dva, levá pět, pravá pět, levá tři, váže, pravá tři, 100. Pravá čtyři, levá pět, 80. Brzda, pravá dva, dlouhá, táhlá. Drž se uprostřed, přes horizont, váže, levá čtyři, dlouhá, 80. Levá čtyři plus. Levá šest, 50. Pravá čtyři, nezeš, 40. Levá tři plus, zavře. Cíl. No aspoň, že jsem to dovést, no a tam jsem blbec, jsem tam hned. Hned jsem to zlikvidoval na začátku, no doufám, že tam bude nějaká servisní zóna ještě před tou Onin Pohyou. Protože jet 34 km s tímhletím, jo, to bude peklo. Když chceš zatočit, musíš tu brzo povolit, já vím, ale v té panice prostě, já jsem nečekal, že to nedobrzdím tam a v té panice prostě jsem zůstal stát na té brzdě a ono stejně bych to asi nevybral. Ale dobrý, hele, pořád žiju, pořád tam není serko, jo, tam je to dobrý. Pevnění tlumiče, vážně poškozeno, no. Je tam, tyjo, tam je jenom roadside service, no tyjo, já pojedu Onin Pohyou s poškozeným prostě tlumičem, no. To je naprd, to neopravím, ne? Podle těch nových jakoby pravidel. No nic, bude sranda třeba. Jestli teda přežiju Makolu ještě tady. Nějak se s ním popasujeme, no. To se dá dělat. 3, 2, 1, jeď, 120. Levá mírná, přes horizont, dlouhá, 70. Levá 4, krátká, 40. Pravá 3 plus, horizont doprava, zavře. Venku pozor, 100. Ostrá brzda, pravá 3 plus, zavře. Nezeš, utáhne, pravá 5, přes horizont. Levá 4, krátká, 120. Levá 6, 60. Levá 5, přes horizont, brzdí levou. Brzda, levá 4 plus, přes horizont, zavře. Váže, pravá 5 plus, 180. Drž se uprostřed, přes horizont, 120. Ostrá brzda, drž se uprostřed, přes horizont, odboč, pravá 3, zavře. Poloviční, levá 6, dlouhá, 80. Levá 4, zavře, 450. Drž se uprostřed, přes horizont, drž se uprostřed, přes horizont, 100, levá 6, kope, pravá 5, mínus, zavře, 80. Pravá 4, brzdí levou, přes horizont, 80. Levá 5, přes horizont, levá 6, přes horizont, levá 5, zavře. Pravá 5 plus, utáhne, dlouhá, zavře. Ostrá brzda, levá 3 plus, mínus, přes horizont, neřeš, poloviční, 70. Pravá 5, mínus, brzdí levou, pravá 4, krátká,
přes horizont, levá 4, minus, dlouhá. Levá 3, přes horizont, levá 3, plus. Levá 4, krátká, váže, pravá 4, přes horizont, dlouhá, 60. Pravá 5, přes horizont, brzda, levá 4, zavře, 70. Bacha, pravá 3, plus, přes horizont, stísněná, vynáší. Levá 5, pravá 4, přes horizont, zavře, 200. Pravá 6, váže, levá 6, 60. Pravá 6, 80. Levá mírná, dlouhá, zpomal, klikaté, brzdí levou, přes horizont, utáhne 4, zavře, 50, ostrá brzda, přes horizont, levá 3, prodej, venku pozor, pravá 4, přes horizont, pravá 6, přes horizont, levá mírná, přes horizont, 140, brzdí levou, pravá 5, zavře, 80, levá 4, krátká, přes horizont, levá 5, dlouhá, přes horizont. Klikaté, pravá 5, pravá 3, zavře, neřeš, levá 3, krátká, pravá 5, přes horizont, levá 6. Pravá 6, levá 4, brzda, přes horizont, 100. Pravá 4, krátká, váže, levá 4, krátká, levá mírná, bacha, 30, ostrá brzda, levá 2, pravá 3, horizont, levá 5, 50, pravá 4 plus, vynáší, přes horizont, dlouhá, levá 4, krátká, pravá 3, levá 5, dlouhá, levá 3, 70, pravá mírná. Cíl, příště trochu tempo. Ale dej pokoj, Jacku, já jsem rád, že jsem to přežil. 9 vteřin na Radstára. Martine, čau čau, tak jak jsi jel? Zdal si to, jo? Já jsem taky včera neměl den, no, to se stane. Jsme na tom stejně. No a teď mě čeká Aunin Pohja. A rozbitým zavěšením kol pravděpodobně, teda tlumičů. Tež, no, to neopravím. Pevnění tlumiče teda, no, mám poškodený. Všechno jsem domrvil, takže dneska už nic nepojedu. A máme tam ještě něco, už si jel šneka. Ale já si jenom odskočím, protože teď nás čeká skoro 35 km, takže já si jenom rychle odskočím, trošku se protáhnu a pak hned jdeme na to, jo. Tak, let's go. Šneka se chystám a fast food taky, jo. Já myslím, že už máš něco odjetýho z toho právě.
To nevadí, no. Tak jdeme na to. 34 kilometrů tvrdého soustředění s poškozeným upevněním tlumiče. Svině. Tady už jsem taky párkrát byl. Pravá 3, dlouhá, horizont, pravá 3, vynáší. Bacha, levá 2, dlouhá, 160. Horizont, pravá 5, zúží, bacha, bacha, most. Brzda 70, levá 4, horizont, váže, levá 3, dlouhá 60. Pravá 3, dlouhá, vynáší 30. Pravá 4, dlouhá, horizont, dlouhá 50. Drž se vlevo, skok 100. Skok 120.
pravá 6, rozšíří 80, skok 80, levá mírná, horizont 70, skok, levá mírná 80, skok, pravá mírná 200, levá mírná, horizont, levá 5, dlouhá, horizont, pravá mírná, horizont 80, skok, pravá 5, dlouhá, horizont 120, teď si dej hodně bacha, skok, levá mírná, skok 50, skok možná, levá mírná 100, levá 4, řízní, horizont 160, pravá 4, dlouhá, horizont 150, skok 120, levá 6, dlouhá, horizont, teď si dej hodně bacha, levá 3, neřeš, 250, skok, minima, čau, čau. Skok 200, pravá 4, vynáší, dlouhá, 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 levá mírná, horizont, dlouhá, 120, bacha, bacha, levá 3, horizont, 60, bacha, levá mírná, horizont, pravá 2, klame, dlouhá, pravá mírná, bacha, horizont, brzda, levá 2, dlouhá, pravá 6, dlouhá, 80, pravá 6, dlouhá, 80, levá 6, řízní, horizont, pravá 3, neřeš, 50, pravá 6, dlouhá, 50, horizont, pravá 6, neřeš, levá mírná, horizont, ostrá brzda, levá 2, 100, pravá mírná, horizont, pravá 5, dlouhá, horizont, skok 120, pravá 6, bacha, levá 4, neřeš, klikaté, venku pozor, kámen 100, levá 6, 70, bacha, levá 5, utáhne, horizont 100, pravá 5, utáhne, horizont 160, levá mírná, dlouhá, horizont, zúží, klikaté, drž se vlevo, opatrně, pravá 4, dlouhá, horizont, 180. Levá 4, dlouhá, horizont, 120. Pravá 6, 180. Pravá 4, dlouhá, vynáší, 80. Levá 6, levá 5, horizont, teď si dej hodně bacha, brzda, levá 1, odboč. Pravá mírná, 100, levá mírná, horizont, dlouhá, 40, pravá mírná, 160, horizont, 120, levá 5, dlouhá, vynáší. Horizont 50, bacha, bacha, pravá 5, vynáší 70, levá mírná, horizont, levá 5, 80, pravá 5, dlouhá 120, skok, skok 200, brzda, pravá 4, dlouhá, horizont 80, levá mírná, dlouhá, horizont, 100, skok, 70, pravá mírná, 40, most, zúží, 100, pravá 6, utáhne, horizont, 80, levá mírná, horizont, 50, bacha, levá 4, horizont, vynáší, 80, pravá 4, vynáší, kope, dlouhá, horizont, 120, drž se vlevo, horizont, 200,
levá 6, dlouhá, uvnitř pozor, horizont 120. Pravá 5, dlouhá, brzda, vynáší, horizont 70. Drž se vpravo, horizont, levá 6, 200. Drž se vpravo, horizont 40, levá 5, opatrně 80. Pravá 5, utáhne, horizont 120. Pravá 6, dlouhá, horizont. Skok 50, velké hrboly, levá 6, dlouhá, horizont. Levá 6, 160. Pravá 6, horizont 60, pravá 5, opatrně, horizont. Levá 6, horizont 70, pravá 6, dlouhá, horizont, teď si dej hodně bacha, ostrá brzda, pravá 3, klame, pravá 6, horizont 40, levá 4, levá 3, dlouhá, utahuje, horizont, zúží, pravá 6, dlouhá, 40, pravá 4, nezeš, horizont, levá 6, 140, drž se vpravo, horizont 50, levá 5, dlouhá, horizont 50, levá 6, dlouhá 160, horizont 80, pravá 5, dlouhá, vynáší, špatně, kope, horizont, horizont, rozšíří, horizont 120, pravá 6, horizont 80, levá 5, drž se vlevo, horizont 120. Horizont, pravá 5, 100. Levá mírná. Skok. Horizont, hrboli, levá mírná, 100. Levá mírná, bacha, bacha, levá 3, 100. Pravá mírná. Horizont, 150. Pravá 5, rozšíří, levá mírná, pravá 6, horizont, levá mírná, pravá 5, 50, horizont, levá 4, dlouhá, 80, pravá mírná, utáhne, horizont, 120, levá 4, dlouhá, drž se vlevo, skála, horizont, 70, pravá 6, dlouhá, 70, drž se vpravo, horizont 80, levá 5, dlouhá 120. Pravá 4, velké hrboly, vypusť, teď si dej hodně bacha. Horizont, zúží, bacha bacha, levá 4, horizont 60, skok, levá 6, bacha bacha, brzda, pravá 2, nezeš, 100. Pravá mírná, 80, levá 3, dlouhá 160. Pravý vracák, přes ručku, 60. Levá 4, dlouhá, nezeš, horizont, pravá mírná, dlouhá, 120. Pravá mírná, vynáší, horizont, 100. Levá 3, dlouhá, 70. Skok. Pravá 6, dlouhá, 120. Horizont, teď si dej hodně bacha, ostrá brzda, odboč, pravá jedna, řízni. Horizont, pravá mírná, 50, horizont, bacha bacha, velké hrboly, levá 4, nezeš, 100. Levá 6, dlouhá, pravá 5, dlouhá, horizont, 70. Levá 4, vynáší, 30, horizont. Levá 6, dlouhá, 100. Pravá 5, utáhne, horizont, levá mírná, 100. Levá mírná, horizont, 80, pravá mírná, dlouhá, horizont, levá mírná, horizont, 50, levá 5, horizont,
Pravá 4. Horizont 70. Bacha, bacha, pravá 2. Vynáší dlouhá. Horizont levá mírná 60. Levá 2. Klame. Horizont 60. Skok 60. Skok pravá 6. 60. Horizont, brzda, levá 4, dlouhá, pravá mírná, horizont, 80, pravá 6, horizont, levá mírná, horizont, velké hrboly, pravá 6, levá 5, řízdí, horizont, 70, levá mírná, 60, levá 5, horizont, drž se vpravo, skok, 80, levá 5, řízdí, pravá mírná, horizont, 80. Levá 6, řízdí, horizont, 30. Levá 5, dlouhá, horizont, 100. Pravá mírná, 60. Levá 5, dlouhá, vynáší, horizont, bacha, prodej, vynáší. Horizont, levá 4, rozšíří, 80. Drž se vlevo. Horizont 60, pravá 3, ostrá brzda 140, levá mírná, horizont, velké hrboly 80, skok, bacha, levá 6, horizont, bacha, bacha, levá 3, klame 50, skok 100, brzda, levá 2, dlouhá, pravá 3, dlouhá, horizont vynáší 160. Drž se vlevo. Horizont dlouhá 50. Pravá mírná. Řízdí levá 4. Dlouhá opatrně. Horizont 50. Pravá 3 vynáší. Horizont 50. Pravá 5. Horizont 100. Pravá 3, dlouhá, levá 3, klame, 140. Ne, prosím, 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 ne. Levá 3, utáhne, pravá 6. Levá 3, horizont, levá 4, dlouhá. Pravá 4, možná, horizont, 60, drž se uprostřed, skok, bacha, skok, prodej, pravá 3, dlouhá, 120, levá mírná, pravá mírná, 140, drž se vpravo, skok, klikaté, levá 6, dlouhá, horizont, 120, levá 6, dlouhá, 60, pravá 5, dlouhá, vynáší, klame. Bacha, bacha, levá 2, vynáší, dlouhá. Pravá 2, utáhne, zúží, levá mírná, rozšíří, 180. Levá 4, dlouhá. Pravá 6, dlouhá, horizont, utáhne, 50, levá 6, dlouhá, horizont, 40, pravá mírná, dlouhá, horizont, horizont, pravá 6, 70, levá mírná, dlouhá, 80, pravá 6, dlouhá, hrana, horizont, utáhne, cíl. Je to za mnou, ty brďo, ale už... Poslední tak 3 kilometry už jsem byl jakože hodně, hodně vyčerpaný. Já jsem si jenom říkal, ať se mi nezavřou oči. Ale je to tam, dojel jsem to, SSRka. Světový čas to asi nebude, ale na to, že jsem měl vlastně s poškozeným autem, tak jako dobrý. Jsem se bál, jako aby mě to tam někde to, dalo by se to samozřejmě zaletět mnohem líp, ale já jsem se bál, aby mě to tam někde
někde prostě neotočilo, jo. Občas to tam trošku zlobilo. Ale dobrý, jako jo, je to fajn, je to dobrý takhle. Z toho by nějaký solidní bodíky mohly být. Zatím se teda můžu porovnat jenom tady s Radstarem, který to tady zabil, ale viděl jsem předtím tam, jakože jsem po těch dvou legách ztrácel nějakých 2,55 na standu, no, tak tady mi dá další 3 minuty třeba. Když to bude třeba do 6 minut za standou potom, tak myslím, že tam je celkem slušná šance. Hlavně dojel jsem to bez SRK, dojel jsem to, vlastně ani jsem neměl žádný diváky teďko, myslím. Jsi můj nový soupeř ve Fast Food 2? No to nevím teda. Soupeř bych tomu asi úplně neříkal. Víš, takový jako referenční čas, který musí přidáš jako ještě jako minus 2 minuty a tam je někde tvoje úroveň, bych řekl. Myslím teda jako na každý RZ-tě, jo, ne jako celkově. No a tím máme teda Fast Food třetí round odjetej. A můžeme se vlastně podívat na Pašteka.